jsem rád, že, a věřím, že to i pan někam potvrdí, máme dobré vazby, a to nejenom v dialogu, ale i v věcné spolupráci s děkanátem. Já jsem to od roku 2005 a měl jsem možnost takto spolupracovat se třemi osobnostmi na pozici děkanů. První byl pan děkan Lambor, a toho zmíním z toho důvodu, že když jsem nastoupil, tak jsem byl mladý, 27-letý, energií překypující ideály, rozsévající mladý muž, a u něho si neskutečně vážím toho, že to je člověk nabitý lidstvím a takovou renesanční povahou s obrovským klidem a rozvahou, takže ty rozpravy s ním byly pro mě neskutečně inspirativní. Druhý pan děkan, který to byl, pan děkan Pavlice, tak s ním je váže osobní přátelství, a pokud můžu se svého laického pohledu říct, tak ten otevřel nejenom dveře kostela, ale i brány farnosti široké laické veřejnosti, ukázal, že katolická církev se nestará pouze o potěchu ducha, ale samozřejmě, že dokáže podpořit i sportovní, kulturní a jiné aktivity, a to se mi neskutečně líbilo. S panem děkanem Ráskem spolupracujeme taky výborně, děkuju za to. A zmiňuji to jenom proto, že bych byl rád, aby tato má osobní zkušenost města Kyjova byla dobrou inspirací i pro mě jako předsedu Svazu měst a obcí České republiky, protože si myslím, že pokud dobře spolupracují po spolitosti civilní a duchovní, tak to má obrovskou synergii pro nejenom rozvoj toho daného města, ale především pro dobrou atmosféru v tom daném městě, čehož já si vážím ještě daleko víc. Pokud ti lidé mají víru a mají vůbec nějaké směřování, nějaký motiv, tak potom jsou vnitřně šťastní a odráží se to i na obrazu toho města. Když jste sem vcházeli, tak věřím, že jste viděli usmělavé tváře, takže věřím, že i vy z Kyjova si odvezete dobrou náladu a že na Kyjova Kyjovsko budete v dobrém vzpomínat, a pokud i ve svých chvílích volna budete chtít zavítat na nějaké víno nebo na jinou aktivitu, tak vás velice rád, že v Kyjově samozřejmě přivítám. Takže ať se vám daří a všechno dobré. Na zdraví. Já jako hejtman nejkrásnějšího kraje v České republice, ale prosím licenci na to mám i ostatních 13 kolegů a kolegyň, takže já to teď aktuálně používám tady na Jižní Moravě, tak o svůj kraj se nebojím. Jestli i ostatní z těch 673 starostek a starostů jsou takový jako František, tak není strach o Jižní Moravě.